A teď se pojďme na přednášku. Dneska budu povídat o Chrome Development Tools a o tom, jak ty Development Tools se mají používat na ladení výkonu JavaScriptu. Začnu tím, že řeknu, jak vlastně Development Tools vznikly. Takže první, vůbec první verze Development Tools se objevila v roce 2001 v browseru Microsoft Internet Explorer 6, což je hodně starý. A tyhle Development Tools nástroje nebyly implementovány rovno v browseru. Musel se stáhnout z jejich webu toolbar a ten toolbar se instaloval jako spoustu dalších toolbarů. No, někdo se to pamatuje, že? Ty toolbary, no. Takže musel se to stáhnout a vypadalo to nějak takhle. Tohle jsou development tools. A ve finále ty development tools umožnili skoro všechno, co byste neočekávali teďka. Umožnilo to prohlížet dom, upravovat dom, prohlížet styly, upravovat styly, upravovat dom properties. Prostě ve finále všechno, co také děláte s tím domem, tohle se vám nějakým způsobem umožnilo. Samozřejmě to nebylo tak hezký, tak vyladěný, jak je to teďka v Chrome nebo dokonce v Edge, ale nicméně šlo to. Další věc, co to umělo dělat, já si myslím, že uprava a mazání cookies a cache, což tohle se domů bylo docela cool. Pak docela zásadní věc, umělo to validovat CSS a HTML. V roce 2001 ty browsery byly mnohem přísnější na vývojáře. A když jste psali kód, který nebyl validní, tak ta stránka vám mohla normálně se rozpadnout. Teďka Chrome nebo Firefox se snaží to co nejlíp zobezit. V roce 2001 to bylo celá chápko. Prostě zapomněl jste zavřít tag, no tak nemáte půlku stránky pěkný. A proto v Development Tools v IEčku byl integrovaný validátor, což bylo docela užitečné. Pak další za mě milník v vývoji nástrojů pro vývojáře byl Firebug. Firebug byl vlastně taky extension rozšíření, ale tentokrát pro browser Mozilla Firefox. Vzniklo to v roce 2006. A umělo to ve finále všechno, co uměl DevTools v AI-čku, ale umělo to několik feature navíc. První je, že Firebug měl nějaký základní nástroje na ladění nebo testování bezpečnosti stránek. To bylo hodně omezené, bylo to hodně omezené hlavně na cross-site request forgery útoky. A ještě nějakou podobnou věc, no to fakt jako základního, co teďka vám ošetří kterýkoliv web server úplně nezávislé. Další věc, byla poprvé implementovaná taková ta timeline, nebo spíš seznam sítěvých požadavků a ten waterfall, který vám vlastně ukazoval, jak rychle nebo jak pomalu se načítá stránka a co je zdrojem těch problémů. Úplně nejvíc killer cool feature debugování Adobe Flash. Zase když někdo si pamatuje rok 2006, tak každý webík měl nějaký flash. Buď nějaká navigace vlevo, animovaný logo nahoře, bannery, nebo dokonce některé šílenci to dělali tak, že celý web psali ve flashi. Takže CPU load 100% a jedno. Firebug měl ten flash debugovat, což zase způsobilo to, že Firefox sežral velkou část toho trhu. No a pak v roce 2008 Google vydalo první než Google Chrome. Nevím, jak to bylo v Evropě a v Čechách, na Slovensku ten Chrome se propagoval jako malý rychlý browser a hlavně se propagoval jako v komunitách, v vývojářských komunitách, v vývojářských forech se psalo, jak je to vlastně cool, jak je to rychlý a jak to má prvotřídní podporu pro nějaké vývojářské nástroje.
Takže ty development tools byly ve finále out of the box, prostě stáhli browser, nemuseli se stahovat ani toolbar, ani nějaký firebug, stačilo kliknout inspect a měli jste ve finále to, co firebug vám umožňoval. Od té doby Google investuje hodně, usilí hodně peněz do vývoje development tools. Za mě byly tři důležité milníky v tom vývoji. První je remote debugging, který poprvé vznikl v roce 2015. A remote debugging je vlastně debugování Node.js aplikace ve stejném prostředí, ve stejném debuggeru, v kterém jste předtím debugovali browserové aplikace, normální JavaScriptový kód browser. Tohle to sice nesouvisí s frontendem, ale za mě to byl největší impuls pro Node.js jako pro produkční jazyk, pro produkční platformu. Protože předtím to debugování bylo hodně omezené a hodně takové jako nekomplikované, ale nebyl to úplně nejlepší experience, který byl v těch backendových stackách. Další věc, v roce 2016, asi rok po tom, co podobná fičurka se objevila v Firefoxu, vznikl device mode. Device mode je totiž takový speciální režim podvížení webových stránek, když místo té stránky se vám zobrazí malý iPhone a změní se user agent, změní se velikost okna, změní se pixel density a tím pádem ten frontendový developer, coder, mohl ladit tu stránku tak, kdyby on to dělal normálně na fyzickém iPhone nebo Androidu. Tohle to bylo docela za mě zase důležitý milník, protože Google asi několik let už propaguje ten mobile first přístup k webům a neměli to vlastně nějaký nástroj. Tak tohle to jim umožnilo v jejich browseru dělat ten mobile first vývoj. Poslední věc, kterou považuji za důležitou, je Development Tools Extensions. Nevím, kde to vzniklo, kde to přidali. Nepodařilo se vůbec mít o tom nějaký data. Ale co to vlastně je? Tohle je možnost do těch nástrojů vývojáře přidat nějakou uživatelskou feature, uživatelské rozšíření. Což zase stejné jak tady v roce 2006 v Firebugu vznikla možnost sladit nějaké nestandardní věci, tak to je to samé i v Google Chrome. Vznikla možnost sladit performance reaktivních aplikací, Angular aplikací, Ember, Backbone, prostě všechny ty populární frameworky začaly mít nějaké nástroje, pomocí kterých šlo líp s tím frameworkem pracovat. Tohle je všechno o historii těch development tools. A druhá část mojej přednášky bude spíš o výkonu a rychlosti stránek. Začnu tou otázkou, na kterou asi většina z vývojářů odpověď už ví, ale proč se má zabývat výkonnostní stránek? Proč se má ladit výkonnosti? Jak to mám být? Protože když teďka zítra já jsem byl teďka na konferenci a tam nějaký typek mi řekl, že máme teďka odlat naše stránky rychle. Tak vás šéf nebo manažer se vás zeptá. Jo, a OK, ale vlastně proč? Tak ono to je jednoduchý. No. Hlavní důvod pro kohokoliv, kdo vlastně nějaký biznes a používá svůj Google stránky k tomu biznesu je, že Google, a já si myslím, že ostatní lidi teďka budou dělat či takéž, měří výkonnost vaše strany a tu výkonnost používá pro ranking, pro umístění, uspořádání vašeho webu v výsledku vyhledování. Tohle snad nemusím ani dál nějak do detailu objasňovat, je to fakt jako jednoduchý. Kdokoliv doma web a používá ten web pro prodej služeb nebo nějakých zboží, ten chce být v Google nahoře. A další věc. Rychlost má velký vliv na user experience, na bounce rate a na konverzi. Taky business akum, tohle, ty poslední dva slovička přijdou fakt jako důležitý bounce rate, chceš mít co nejmenší, konverze co největší. A
Zkoušel jsem vyhledat nějaká přesná data o tomhle stavu a přišel jsem na to, že některé lidi, většina researchu, většina zdrojů píše o tom, že je přímo korelace mezi tím, jak rychle se načítá stránka a jestliže ten uživatel klikne na tlačítko koupit. Jsou pár dalších, teďka spíš starších researchů o tom, že ten žádné korelace mezi tím není. A uživatel je úplně jedno, on je schopný počkat na ten obsah a je mu úplně jedno, jak dlouho to načítá. Já s tím spíš nesouhlasím. Teďka, když každý má v kapsi mobil a je zvyklý na to, že ta odezva v tom mobilu je fakt jako okamžitá. Mačneš Facebook, hnedka máš Facebook, mačneš Instagram, hnedka máš Instagram, nemusíš čekat na žádné dlouhé načítání. Tak si myslím, že ten vliv tam je, ta korelace tam je. A dokonce máme nějaké statistiky. První statistika je taková, 9,8% návštěvníků odejde z vašeho webu stránek, když ta stránka se jim bude načítat více než 5 vteřin. Zmáčím odkaz Google, točka 1,2, stránka nejsou obrázky, nemůžeme to kliknout, vysvěděl se na to, odejde. Tohle 9,8% to je dost, ale tohle je horší si myslím, že 32% návštěvníků odejde po 7 vteřinách, takže přijde, počká 1,2 vteřinách. Takže to prostě nefunguje, vysvěděl se na to a půjde na web nějakých vašich konkurentů. A 32% je dost. Když řeknete někomu biznesákovi, že kvůli tomu, že váš web je pomalej, tak teďka máte o 32% méně návštěvníků, 32% méně lidí uvidí vaše zboží, vaše služby, tak si myslím, že skoro každý biznesák z toho bude hodně vyděšený. Dál, nějaké případové studie. Tohle je trošičku těžší, těch moderních případových studií je spousta. Jak jsem říkal, jsou tam různé výsledky, ale zajímavé jsou ty hlomství. Google, je to z roku 2006, v předložce je odkaz, myslím, že dám to pak, dám nějaký webik. Google v roce 2006 byl takový experiment. Na stránku, do stránky s výsledkem vyhledávání, normálně dávají asi 10 odkazů, to je top 10. A v rámci toho experimentu, v rámci toho pokusu, místo 10 odkazů tam dali 30 odkazů. Což zpomalilo tu stránku o 0,7 vteřin, 730 milisekund. To vlastně nezní tak hrozně, ale zjistili, že počet vyhledávání na uživatele jim klesnul o 0,76%. Taky to nezní nějak extra hrozně, ale teďka si představte, kolik lidí používá Google a kolikrát denně. Těch 0,76% v těch procentech je málo, ale když to si představíte v tom obrátu, kolik reklamy se mi ukázalo, tak pro Google to byly asi docela velké prachy. Dál. Yahoo udělali redesign hlavní stránky yahoo.com a tím pádem ta stránka se zpomalila o méně než půl vteřiny, o 400 milisekund. Hnedka jim klesl trafik na 9%. Normálně 9% lidí začali používat Google nebo CNN nebo já nevím, něco jiného. Přestali chodit na web Yahoo, protože je to pomalý. Poslední Amazon, bohužel nemám na to odkaz, teďka to není vůbec na internetu, nicméně studie Google a Yahoo na tohle odkazují. Amazon udělali nějaký menší taky redesign stránek s seznamem zboží v nějaké kategorii. Se jim to zpomalilo jenom o 0,1 vteřinu, 100 milisekund. Ale jejich obrat klesl o 1%. To je docela zajímavé, protože víme, že correlation doesn't imply causation. Takže nevíme, co se stalo kolem toho a nevíme, jestli, že přesně to vzpomalání o nějakých pouhých 100 milisekund nám způsobilo klesnutí obratu 1%. Nicméně je to zajímavý údaj, zajímavá statistika a dobré pamět. Když budete muset předsvědčit vašeho biznesáka, vašeho šefa, že se má zabývat výkonnosti, tak mu můžete tohle z toho klidně ukázat. A
tady mám zdroj z těch statistik, je to Section.io, což je nějaká služba CDN, cachování a podobné věci, takže oni samozřejmě se snaží vám to prodat. Ale pak jsem to ověřil s kamarádem, který 6 let dělá SEO a marketing, mi říkal, že nějak tak to odpovídá tomu, co on vidí. Že když web je fakt jako hodně pomalý, tak 30% lidí, nevím, třetina tam ani nepřijde. Tak. Dobrý. Co je pomalý? No. Tohle je docela těžká otázka, co je prostě pomalý, protože jedna vteřina je to pomalý, dvě vteřiny, pět vteřin, deset vteřin, no prostě těžké říct. Co je pomalé? Nečítání stránky? Nebo když je kliknu na tlačítko, že nic se neděje a pak najednou vyleze nějaký modem. Je to pomalé? Není. Buchví. A proto chytrý kluci z Google přišli s takzvaným Rail modelem. Vzniklo v Google Chrome týmu a autorama jsou Paul Irish a Paul Lewis. Paul Irish je bůh performance na webu. Je to největší evangelista kterýchkoliv performance optimizaci. A já pak do té přednášky předám odkazy. Paul Irish totiž byla to, že úplně zadarma ve svůj vlastní čas dělá performance audit velkým webům, jako třeba Reddit, CNN, BBC a Yahoo si myslím, že on ten web otvírá Chrome do DevTools a ukazuje vlastně, kde jsou nějaké performance problémy, kde jsou nějaké performance bottlenecky. A pak výsledky toho detailního auditu dává na svůj web a je to hodně zajímavý. Pokud se zajímáte o performance, o výkonnost, doporučuji to vám přečíst. Jo, takže Rail model. Rail model je vlastně user-centric model for measuring web performance. Takže je to nějaký model na měření výkonnosti webu, postavený kolem uživatele. Není to něco pěvného, není to nějaký framework, není to nějaká knihovna. Je to fakt model, který vám jako vývojářům pomůže nějakým způsobem přemýšlet o výkonnosti a dát to prostě dohromady v hlavě. Co to dělá? Ten model bere všechny uživatelské interakce s vaším webem a nějakým způsobem ty interakce rozděluje do 4 skupin. A každé interakce, každé skupině dává nějaký cíl, prostě, že akce v této skupině mají být tak rychlé. Takže ty skupiny jsou. První je response. Nějaká odezva na uživatelskou interakci. Kliknu tlačítko, buď se mi začne stahovat soubor, nebo browser začne načítat novou stránku, nebo se mi zobrazí nějaký modal, nebo se mi zobrazí nějaký spinner, please wait, počkej, načítám a tak dále. Tohle všechny ty akce, všechny ty spíš reakce na uživatelskou interakce jsou ve skupině response. A Google doporučuje, aby váš web na uživatelskou interakci měl nějakou odezvu za 0.1 vteřinu, za 100 sekund. Další skupina je animation. Kterákoliv animace. Tapnu a tahám ten web nahoru dolů na mobilu, nebo kliknu tlačítko v slideru a sem posunu slide vpravo. Animace, prostě cokoliv. Cílem je, aby váš web se zobrazoval v 6-10 framech za vteřinu, jako rychlý herní počítač. Tím pádem na jeden frame nám zbývá 16 milisekund, což je docela málo, ale když budete používat CSS trojkové animace a nebude tam házet žádný JavaScript, to budete stačit. Další. Idle. Idle je nějaká práce, která se děje na pozadí, když user nějak aktivně nic nedělá na stránce. A na pozadí se může dělat něco, načítat se další content, načítat se nějaké obrázky, nebo komunikaci s backendem, posílání nějakých zpráviček a tak dále. Má to být rozdělený na malé bloky, každý ten blok má být menší než 50 milisekund, což je 0.05 vteřiny. S tím upřímně
nevím, jak to vysvětlit, nevím, jak vysvětlit tu implementaci, protože je to něco, co hodně závisí na tom, jaký máte web, jaký máte produkt, jaký máte backend, jaký máte frontend, jaký máte technologie, jestli to je asynchronní, adjunct, nebo každá stránka se načne znovu a tak dále. Ten idle, tím idlem atakami se mu vůbec nezabýváme. Další věc, ta nejjednodušší je log. Jo, to je to načtení webové stránky. To je asi samozřejmě, co to je. A Google říká, že vaše stránka by měla být načtená rychleji než do jedné vteřiny. Ale jedna vteřina je na té moderní webě s Angularem a Reactem a tím prostě moderním plánem je. Je to málo, jedna vteřina je strašně málo. Takže co tím myslí? Jedna vteřina je takzvaný first meaningful render. To znamená, že se zobrazí něco. Místo té bílé obrazovky se vám zobrazí. Adame, můžeš mi si tě otevřit, že? Vlastně, no tak. OK. Takže, first meaningful render. Že do jedné vteřiny se vám na obrazovce zobrazí něco. Teďka třeba, když používáte Facebook, mobil nebo Inbook, ten web s kočkama a dívkama, když to používáte na mobilu, první, co se vám objeví, když tu stránku, bude modré, na Facebooku teda, modrá hlavička, místo odkazu budou takové ty šedé zóny, rectangles. Obdelničky, no, šedé obdelničky. A místo postu na ten line taky budou ty bílé obdelničky. Tohle je udělané z toho důvodu, aby se splnilo právě tohle pravidlo. No, pravidlo, doporučení spíš. Protože vlastně uživatel, když přijde na stránku a se mu hnedka něco zobrazí, bude se cítit mnohem líp. Bude mít pocit, že ten zapije rychleji, vždycky se dnes neočítá, ale otevírá se to rychle. Takže tohle je za mě docela důležitá metrika. Tak, live demo. OK, kolik máme času? No, málo. Dobře, takže live demo. První, co chci vám ukázat, jsou ty uživatelská rozšíření pro Chrome Development Tools. Teď se mi nečítá nějaký Slack. To není Slack Atacama, je to nějaký third party, otevřený Slack, žádné obchodní tajemství. Když zmáčknu F12, si mi načnou Development Tools. A to asi všechny znáte, tohle je DOM Inspector, všechny DOM prvky, styl a tak dále. Slack, co je zajímavého na Slacku, že Slack v produkční verze používá development nástroje. Když půjdeme teďka nahoře do zložky React, což není v Chromu standardní, ten React není, tohle je právě ta uživatelské rozšíření. Půjdeme sem a uvidíme, že na této stránce jsou nějaké reakty věci. Vypadá to skoro jako DOM Inspector, taky vlevo máme nějaký strom, ale tentokrát to není DOM, není to strom těch DOM elementů, je to strom reaktivních komponent. A hnedka vidíme, že ta stránka je rozdělena na nějaký sidebar. Nebo co to je, boh ví. To je sidebar, tohle je ten message pane. Tohle je taky sidebar? Nevím teda. Každopádně, vypadá to skoro jako ten normální DOM inspektor. Když se podíváme do nějaké komponenty, třeba message pane, tak vpravo místo CSS-kových stylů budou vidět nějaké reakty, properties a state data. Dá se s tím pracovat úplně stejně, jak pracujete s domem, taky dá se tam měnit tyhle hodnoty, odklikovat, zaklikovat a tak dále. Všechno tohle mi umožňuje rozšíření od Facebooku, ty Chrome, ty React Development Tools. Další zajímavá věc, že ve Slacku se používá nejenom React a taky Redux.
Znáte Redux? No, znáte. Pro ty, kdo to nezná, je to, je taková knihovnička na ukladání dat pro reakci aplikace. Jednoduše řečeno. Taky mám tedy založku Redux. Standardně není v Chromu, to je zase uživatelské rozšíření. Klikám sem. Asi nečetlo něco. A tohle to vlevo je historie změn v tom redaxním stavu. Vpravo je nějaký inspektor. V tom inspektoru je docela zajímavá hláška. Že bohužel to padalo, když nepoužívali ty development tools, takže možnost prohlížení stavu vypli. OK. Ale nicméně můžeme stejně se podívat na to, jaké akce se odehrovaly v tom Slacku. Třeba, já nevím, tady byl nějaký message received, přijata zpráva, načetli se nějaké počty nějakých uživatelů a tak dále. Zase tohle je za mě must have nástroj, když děláte s Reactem, Reduxem, bez toho se fakt neobjedete, je to prostě základní věc. Poslední věc, kterou vám ukážu, která byla trošičku taková jednodušší, tohle je Cookies Inspector. Je to vidět? Jo, zase, ježiši. Je to vidět, no. Zase v Chromu standardně není nějaký rozumný způsob prohlížet a opravovat cookie soubory, tak jsem si na to stáhl uživatelské rozšíření Cookie Inspector Plus, nebo něco v tom stylu. Teďka mám na to zvláštní založku, je to krásné, je tam vidět všechny ty domény, datum expirace, jak je to velký, dá se to opravovat, si myslím. Jo, dá se to opravovat a tak dále. Zase tohle všechno nám to umožňují ty uživatelské rozšíření. Proto jsem říkal, že já to považuji za jednu z nejvíc killer features Google Chrome. Nedokážeš si představit moderní proces toho vývoje frontendu bez React Development Tools. Bych tam musel do toho kódu přidat 200 konzol logo asi, já nevím. Takže, tohle je k tomu. Go away. Chrome má na stránce developers.google.com seznam nějakých vybraných rozšíření a to jsou takové ty nejlepší podle jich nějakých kritérií. Něco pro Angular, Terminal, něco pro Ember, Backbone, pro šablonovací templating language, pro Marionette, jasně React, zase pro nějaký framework, pro Grunt, Knockout, Batman.js? Je to něco z roku 2018? Já nevím, Batman.js, něco nového. Zase doporučuji na to se podívat. Určitě tam se najde něco, co se vám bude hodit v vašem běžném prostě pracovním procesu. Teď chci vám ukázat, jak se používají development tools, když chcete ladit výkon nějaké javascriptové aplikace. Takhle je ta krásná apka, to je naša hrdost, to je Takamo One, o které jsem říkal na začátku. Je to celý v Reactu, je tam Redux, je tam TypeScript. A zkusíme teďka se podívat na to, jak ta apka se nečítá. Zase zapneme Development Tools. Ještě trošku zvětšíme. A hnedka jdeme do založky performance. Víš, to jsme musel zvětšit, že? Můžu to být trošičku menší? OK. Založka performance vám hnedka nabízí dvě věci. Že buď zmáčnete tlačítko record, nebo Ctrl-I a začne se nahrávat profiling, anebo zmáčnete Ctrl-Shift-I a celá stránka se načne znovu a bude se profilovat ten proces naběhnutí té stránky. My chceme spíš to druhý, takže pojďme Ctrl-Shift-I. Se něco děje. Takhle, nejdřív řeknu několik věcí k tomu.
První je, že možno niektorí si to všimli, táhle stránka beží na mém localhostu. Je na to jeden strašný dobrý důvod. My chceme ladit výkon JavaScriptu. Po mně bude kolega vám něco povídat o ladení výkonu síťových požadavků a podobných věcí, si myslím. Já teďka se zajímám jenom o JavaScript, o ladění výkonu JavaScriptu. Proto běží to na localhostu, abychom jsme se zbavili kterýchkoliv síťových blbostí. Třeba pomalý server, pomalý Wi-Fi a tak dále. Tak teďka je to lokální. To tam vůbec jakoby není. Nehraje to žádnou roli. A druhá věc, proč to je lokálně, proč je to na localhostu. Asi všechny známe, že ty weby, ty production weby, aby zase byly co nejmenší, co nejrychlejší, používají techniku, která se jmenuje minifikace. Takže místo toho, abyste zákazníkovi do mobilu, do počítače posílali ten zdroják, JavaScriptový nebo CSS-kový, vy mu pošlete hodně zminifikovaný prostě soubor, ze kterého se odstraní všechno, co není potřeba pro to, aby browser ten soubor mohl zpracovat. Třeba z JavaScriptu se odstraní mezerníky, odstraní se zbytečné mezery, odstraní se newline, simple a tak dále. Pokročilejší JavaScript minifikátory totiž vám dokážu nejenom odstranit něco, ale i docela změnit ten kód k nepoznání. Třeba místo dlouhých název proměn jako var my counter, ten minify knihovna vám bude schopna na všechny místa, kde se ta proměna používá, dát jenom var i, nebo var a, nebo var x. A tohle je strašně dobrý pro produkční weby, protože tomu klientu přes internet přijde míň kodu, míň textu, nečte se to rychlejc a tak dále. Ale když to chcete ladit ten výkon, tak vám naopak toho se to bude škodit, protože místo toho, abyste tam viděli názvy my function, nebo calculate dimensions, nebo cokoliv jiného, vy budete mít v tom Chrome Development Tools názvy všech funkcí jako A, B, C. Z toho nic se nedá vyčíst a je to prostě nepoužitelné. No a ještě jedna věc, která se strašně hodí k ladění výkonu stránek, a to je ten důvod, proč já vám teďka ukazuju Atacama One a ne třeba YouTube nebo něco jiného, Discord, já nevím, nebo Slack, je to, že když vy budete ladit ten kód, se hodí znalost toho kodu. Já dělám teďka s tím produktem rok a půl nebo trošku víc a si myslím, že já docela dobře znám ten kód. Znám, ve kterém souboru jsou které funkce, znám, co ty funkce dělají a jsem schopný nějakým způsobem odhadnout prostě, kde je ten problém. Takže doporučuji, než začnete slibovat zákazníkům nebo šéfu, že jo, já vám to udělám rychle, doporučuji nejdřív se seznámit s tím produktem a vědět, co tam prostě se děje. Tak a teďka zpátky k tomu profilu. Jak si pamatujete, jsme tam zmačkli Ctrl-Shift-I, znovu se načetla stránka a teď máme to hlusta. No, pojďme z hora dolů. Je to vidět? Asi je. Takhle nahoře, úplně nahoře tady máte overview, prostě prehled toho, co se děje na té stránce. Je to jenom pro vás, pro vaši informaci a s tím se nedá pracovat. Pod tím hnedka první je network, tohle stojí prehled sítivých požadavků. Kdy začal běžet nějaký požadavek, kdy skončil, kolik to trvalo a tak dále. Je to víceméně podobné, co je vidět tady v network založce. Ale máte to všechno na jedné obrazovce, je to trošičku lepší, trošičku čitelnější. Zase tím se zabývat teďka nebudeme. Další strašně důležitá pro nás věc je frames. Frames je vlastně seznam frameů, prostě toho, jak se ta apka renderovala. Vaším cílem je, aby těch frameů tam bylo co nejvíce, jako tady na začátku.
úplně mrtě strašně krátkých frameů, které trvaly strašně málo času. Znamená to, že ta stránka je responsivní, že uživatel může klikat na odkazy, může to scrollovat a ta stránka se mu nesekne. Naopak tady vidíme, že měli jsme nějaký strašně dlouhý frame. Trvalo to 2 vteřiny a to znamená, že hlavní thread v tom browseru, hlavně vlakno, bylo úplně 100% blokovaný nějakým JavaScriptem. Kdyby user zkoušel něco naklikat v ten čas, ten okamžik, tak tohle by se mu nepodařilo ani vůbec. On by byl asi naštvaný, kdyby to nebyla taká one, kdyby to nebyl nějaký fakt jako velký produkt pro korporátní zákazníky, a byl by to webik nebo e-shop, tak ten uživatel by řekl, fuck this, já odcházím ke konkurenci na Alzu. Interactions. Zase teďka do toho nepůjdeme, ale tam se zobrazují všechny uživatelské interakce. Scrollování, tapování, klikání a tak dále. Main je pro nás nejzajímavější kategorie. Tam se nachází všechny seznamování všech javascriptových funkcí. To, co je pod mainem, raster, GPU, worker thread a tak dále, tohle jsou hodně pokročilé věci. Já opravdu se přiznávám, že já netuším, co je script streamer thread, no idea. Každopádně, kdyby někdo z vás se zajímal, Chrome má dobrou dokumentaci, můžete když tak se to podívat. A kdybyste ladili třeba nějaké webové hry, tak vám bude se hodit i GPU profiling. Ale teďka pojďme do mainu. Ten profiler má strašně užitečnou featureku, dá se takhle tak zazumovat nějaký kousek, ty timeliny, a uvidíme tam lepší, detailnější pohled na to, co se děje. Teďka vidíme, že 0,7 vteřin trvalo parsování HTML-u a nějaké podobné akce. Tohle je sice důležité, ale nemusíme se tím zabývat, protože s tím moc se nedá udělat, nedá se to nějak podstatně vylepšit. To samé tady a tak dál a tak dál. Pak se dělalo něco, čekalo se na nějaký síťový požadavek nejspíš, nic se nedělalo. Evaluovat nějakých skriptů, taky s tím nic se nedělalo. A tohle je to, co je zajímavé. Teďka nahoře vidíme ten dlouhý frame, který nám trval 2 vteřinky. Pod tím vidíme seznam nějakých javascriptích funkcí. Něco se volalo a evidentně volání tyhle anonymní funkci, tyhle, které teď jsem vyselektoval, nám trvalo 2 vteřiny. Tohle je fakt zlý, tohle se musí nějakým způsobem debugovat a vylepšit. To zobrazování funguje tak, že pod tím, tou anonymní funkcí, všechno, co je pod tím, všechny ty obdelničky pod tím, to jsou i jakoby děti. Takže zavolala se mi tato funkce, která zavolala tohle až na tyhle všechny další a další obdelníky. Jak jsem říkal, pomáhá to, že vy tušíte, jak byla zdroje, jak byla ta apka uvnitř. Takže já teďka hned vidím, že nemám vůbec ladit tohle. Node modules, Solid.js client. Tohle stojí nějaká knihovna, která nám další komunikace s apičkem, nemusím na to ani koukat. Parse response.js nejspíš taky. Tohle jsou všechny nějaké věci, které je potřeba udělat, aby ta apka se nakonfigurovala, načetla a tak dále. Configure store, to samé. Ale tady někde... Jo, tady. Tady vidím, že nějaká komponenta loading a pod tím komponenta spinner nám zabrala 240 milisekund. Tohle z toho mi přijde zvláštní, protože komponenta spinner je jenom toto, kdykoliv k tomu říká honitko. Spinner prostě, no. Trvalo to dlouho a mi přijde to zvláštní. Jdu prostě na to se podívat. A když kliknu na volání této funkce, tady pod tím vidím nějaký summary. Kolik času to zabralo, kolik času zabralo vyplňování ty funkce, kolik času zabralo vyplňování jejich děti a tak. Důležité je, že tam je odkaz na místo ve zdrojáku. Můžu to prokliknout a se mi objeví nějaký zdroják.
OK, vidím, že tohle z toho je komponenta spinner. Jdeme dál. Tato komponenta fakt nic nedala, tu nemá cenu ladit. Tady vidím, že pod tím se volají další funkce se stejným časem, se stejnou dobou trvání. To znamená, že vlastně ta samotná funkce jenom zavolala nějakou další a tahle z toho už vyplňovala nějaké akce a tak dále. Tady T, nevím, co je T? Zase, tohle z toho tuším, že tohle z toho je naše knihovna. Netuším, co je T, klikám na T. Nějaký zdrojak. Stále to je naše knihovna, tím se nechci zabývat, to je fajn. Tady je nějaká anonymní funkce, OK. Co je tohle? A teď v tom zdrojaku už vidím, že nevolá se náš kód, volá se nějaký Velocity.js, jQuery shim. Pravděpodobně tohle je zdroj těch problémů, zdroj toho zpomalení, protože zase malý spinner, který se zobrazuje, pokud se načítá stránka, neměl by potřebovat nějaký Velocity.js, nějakou knihovnu pro pokročilé animace. Tím pádem jsem přišel na to, že nějaká komponenta používá knihovnu, kterou používat neměla. Teďka můžu otevřít IDEčko, podívat se na to, co se tam vůbec děje, jestli to nedá se nějak vylepšit, odstranit volání nějakých third party knihoven, zmenšit dobu trvání těch render funkcí a tak dále. Takže nějak tak, tohle je za mě všechno. Doufám, že bylo to pro vás zajímavé a že alespoň někdo naučil se něco nového. Dotazy? Žádný. Možná jo. Pojď. Ty výzkumy, co se týkaly toho různého měření, mm-hmm. ty byly pro jaký stát nebo jakou lokalitu? Nebo, jo, že jestli to bylo pro Českou republiku? Nebylo to pro Českou republiku. Ty výzkumy, by the way, ty výzkumy jsou starší, je to rok 2006-2008. Já si myslím, že to bylo pro North America, pro Severní Ameriku teda. No, protože tohle stojí hlavní trh pro Amazon, to je jasné. Když tak, odkazy na to jsou v přizorce a dám vám pak pošle odkaz, můžete na to mrknout. Ono to je docela dlouhý, ty výzkumy jsou fakt jako dlouhý, tam je 70 slidů, si myslím. To je fakt jako to klikáš. Dokážeš to v těch devtus simulovat HTTP 1 a 2, prostě, co se týče request pro server? Když to přepneš prostě, když to by... Hele, s tím jsem ještě nepotkal. Vím, že to docela, protože... Teďka vím, že teďka se budu přicházet na HTTP 2 a ten Lighthouse dokonce už ti upozorňuje, že ten web server nepodporuje HTTP 2, měl bys to vyupgradovat a tak. Ale zatím jsme to ještě v Atakami nerešili a ani ve svých soukromých projektech jsem taky nerešil. Ještě někdo? Myslím, to proklikutí do toho kódu mm-hmm. a třeba proklikno přímo ne tady do té evoluce toho webpacku, ale do těch map, co jsou? Já teďka ty mapy mám bohužel vyplý, protože jsem je rozbil. Ale jinak se ti to do toho přepne. Ano, teďka jsem je rozbil právě když jsem se snažil je zapnout. Webpack, znaš to. No. Jasný. Ještě někdo? Tak bych se chtěl zeptat, jak by správně porovnal debugování Ono to záleží teda, ten editor, myslíš frontendu, ne Node.js, ale frontendu. Já bych řekl, že to záleží na technik, kterou používáš. Já používám JetBrains PHP Storm. Za mě má to hodně velkou výhodu, těžko to napojíš na appku, která se kompiluje webpackem, Babelem, TypeScript loadem a běží to na webpack 10, s jakým life loadem. Je to za mě velké nevýhoda, já nikdy nechci ztrácet čas tím, že budu konfigurovat si IDEčka, to samé, co mi byla Chrome, ale to bylo vlastně. Kdyby ti to šlo, nevím, upřímně, netuším. Za mě ta konfigurace je fakt osad v IDEčku. A požívám Visual Studio, ale teď jsem na tím ukončil na té konfiguraci. No, právě. No, když máš prostě nějakou kompilaci JavaScriptu, tak je to už prostě komplikované.
Když tak, asi předám slovo Adamovi. Děkuji za pozornost.